Jediné americké bruslení v Česku. Právě jsme v klubu Trezor, což je takový nenápadný klub na Vinohradech, ale za jeho zdmi se děje něco, o čem jste neměli ani tušení. A budete to milovat. Můžete tady zažít jediné pravé americké bruslení v Česku. Na dvou řadých bruslích v doprovodu skvělé hudby. Půjčí vám tady brusle, dáte si cokoliv z baru, pizzu, prosecco a jezdíte. Brusle tady mají od nějaké velikosti 28, takže klidně můžete vzít celou rodinu. Já bych si tady uměl představit třeba skvělou oslavu narozenin. Nikdy jsme na tom nestáli, takže ze začátku jsme z těch bruslí měli docela respekt, ale třeba během 5 minut nám to začalo docela jít a dokonce jsme se časem naučili i nějaké základní triky. Vlastně mě tyhle brusle začaly bavit víc než inliny. Určitě to vyzkoušejte, je to super.